Tak já jsem tady jako hlavní programátor. Moje další pozice tady je hlavní programátor grafiky, protože je nás zatím málo, ale v budoucnu zřejmě o tuhle pozici přijdu. A v minulosti jsem se věnoval práci na pár indie projektech, které bohužel nevyšly, ale díky tomu jsem se dostal do Illusion Softworks, kde jsem pracoval nějakých 11 let. Po 6 letech to bylo 2K Czech. A tam jsme pracovali primárně na engineu pro Mafii 1 tenkrát. A ten engine se potom použil na Hidden Dangerous 2 a nějaký další hry jako Circus, Chameleon, to u nás asi ani nevyšlo, a Wings of War. A pak jsme začali pracovat na technologii pro Mafii 2 a během toho jsme přešli teda po 2K a postupně s mnoha dalšíma lidma, to už nás bylo hodně přes 70, jsme dodělávali vlastně celou Mafii 2 a na technologii dělalo takových 10-12 lidí. To, co vlastně dřív dělali 2 nebo 3, tak už najednou prostě nešlo. A po těch 11 letech jsem se přesunul do Anglie, kde jsem vlastně pomáhal s Forzou Horizon, kde jsem zase pracoval jako programátor grafiky. A tam jsem pracoval na stínech a vyzkoušel jsem si, jaký je to za hranicema. A pak jsem dostal nabídku pracovat tady. A takže tady zastávám pozici hlavní programátor a zase programátora grafiky. Vzhledem k tomu, že jsi už pracoval dříve v minulosti na hrách z otevřeného světa, jako je ta Forza Horizon nebo jako je Mafie, tak jakým způsobem máš rozdíly oproti práci na těle po tom typu her a na Kingdom Come Deliverance? No, ono se to zdá jako open space, nebo jako otevřený svět, ale ve skutečnosti to byly vždycky fejky. V té Mafii se dalo chodit na spoustu míst, ale pořád byly místa, kam se nedalo dostat, které byly vidět jenom z dálky, třeba to slavné metro v Mafii nebo něco takového. A ve Forze to byl úplný fake, tam vlastně se silnice nedalo sjet. To byly jenom koridory, které byly obklopené stromama a stromy dál, jak 20 metrů od vozovky, prostě už byly placičky. A tady najednou se člověk může dostat úplně všude. Takže už nejde dělat fejky, právě nejde dělat slabší grafika v nějaký dálce, kam se člověk nedostane. Všechno musí být perfektně detailní. A stejně tak ten život musí být detailní. Člověk k němu může přijít a může ho nějak zkusit ovlivnit. A to třeba ve Forze vůbec nešlo. Lidi mávali jako placičky z dálky, nešlo do nich ani nabourat na to, aby s nima šlo mluvit nebo něco takového. A tady už je to těžký. A na všechno je potřeba výkon a grafika. A to je práce pro obrovský kvantum lidí, takže jsem zvědav, jak to tady v menším počtu uděláme a zatím to vypadá, že to funguje. Jakým způsobem fungujete v tom týmu v tom menším počtu lidí, protože předpokládám, že na hru z otevřeného světa a víc na velké RPGčku je potřeba hodně lidí. Tak jakým způsobem to zatím funguje, ta organizace práce? Tak díky tomu, že jsme licencovali technologii, vlastně používáme CryEngine, tak jsme se zbavili obrovský spousty lidí a jsme schopni dělat hlavně na hře. Když ten CryEngine přece jenom se používal vždycky jenom na střílečky, na nějaký koridorové střílečky, že jo, Crysis 1, 2, 3. Takže přece jenom musíme upravovat něco v technologii. Takže na to pár lidí máme, ale potom valná většina lidí se věnuje přímo té hře a vzhledem k tomu, že na všechno máme docela dobře napsané design dokumenty a víme, co máme dělat, tak si myslím, že to odsejpá velice dobře i v tom menším počtu. Rozhodně i ta Forza, která byla koridorová, tak tam měla těch lidí daleko víc a bylo mnohem těžší se tam domluvit s těmi lidmi, právě protože to byl velký projekt. A u nás v menším počtu si myslím, že jsme efektivnější a hlavně nás určitě bude víc než teď, takže nakonec nebudeme tak maličký, jak to teďka vypadá. A pořád se budeme snažit držet se struktury, kde je málo managementu, hodně lidí, kteří opravdu pracují na hře, kteří vědí, co dělají a nejenom se neptají, jak na tom nějaký lidi jsou a nereportují to někomu jinému. Takže si myslím, že ta přímá vazba mezi lidma je dělá efektivnějšími. Ty pracuješ jako programátor grafiky, jak těžké udržet jednotný grafický styl ve chvíli, kdy jednotliví grafici můžou prakticky přijít s čímkoliv, jak těžké je udržet tu jednotnou vizi? Já do tohohle vůbec nezasahuju. Mým úkolem je vlastně vyhovět dvěma světům. Zaprvé
tomu hardwareu, na který pracujeme, to je naše omezení. Prostě jsou to nějaký next gen konzole, je to nějaký budoucí PC, který má hardware, který si může dovolit většina hráčů. To je moje jedno omezení. Druhé omezení je hlavní grafik, který říká, ten právě určuje nějaký ráz, nebo možná společně s tím s nějakými lidmi, kteří to jako načrtnou, tak ty určují ráz grafiky a říkají, co by tam mělo být, co ne a jaký feature potřebují, a já se snažím vlastně implementovat do té technologie, pokud je ta technologie už nemá. Valnou většinu věcí už technologii máme. Některý, jako třeba time of day, to znamená běžící slunce po obloze, běžící čas, tak ten třeba CryEngine podporuje, ale sám ho nikdy nevyužíval. Jo, všechny ty Crysis tituly měly fixní časy po celou dobu levelu a každý ten level třeba mohl být v jiný čas. Takže my začínáme používat funkce, které technologie umí, ale nikdy se v praxi nenasadily a někdy na to musíme teda tu technologii trošku ohnout, protože nefunguje tak, jak my bychom chtěli. Třeba nemůžeme připravit nasvětlení pro celý svět tak dokonale, jak by si to grafici přáli, protože ten čas se pohne, slunce se pohne a tím pádem se nasvícení celé změní. Takže veškerý pomocný světla, který jsme nastrkali třeba do nějaké místnosti, aby to vypadalo dobře, tak rázem nemůže fungovat. Na to. O dynamickým změně technologie, dá se říct, v zaběhu té hry. Budete tam mít i změnu například počasí? Bude se tam měnit počasí během jednotlivého dne? Určitě se bude měnit počasí, asi to nemůže být moc, nemůže začít sněžit třeba, i když bychom si to moc přáli, ale třeba déšť nebo zatáhnout oblohu, to určitě musíme umět, protože to tak nějak každý očekává a fungovalo to už před mnoha lety v těch hrách. Vy už máte v podstatě designovaný hardware, na který tu hru budete vydávat, protože budete vydávat na next-gen konzole Xbox One, PlayStation 4. To tím pádem se dá odvodit, na jakém hardwareu to pravděpodobně poběží na tom PCčku. Museli jste dělat nějaké kompromisy z hlediska té hardwareové náročnosti? Takhle, předpokládám, že za 2 roky, až ta hra vyjde, nikdo nebude chtít hrát jenom ve Full HD rozlišení. Valná většina lidí bude mít monitor s rozlišením 2560x1440 a to samozřejmě rapidně zvyšuje nároky na ten zbytek hardwareu, na grafickou kartu hlavně a CPUčko. To znamená, že ten, ve skutečnosti ten cílový hardware na PC je o třídu nebo o dvě výš, než je ten next gen hardware konzolí. Takže kompromisy hlavně na konzolích budeme muset dělat. Určitě se bude snižovat dohled, bude tam méně detailů, prostě možná i těch charakterů tam bude méně, kteří se budou pohybovat ve světě, protože AIčko bude velice náročný, zvlášť v naší hře, kde chceme, aby všechno žilo realisticky, aby se všechno hýbalo ne kostrojově, ale mělo nějaký mozek a žilo v tom světě. Takže PCčko se budeme snažit tlačit jako k dokonalosti, grafický dokonalosti hlavně, a konzole ty budou takový kompromis, tak aby to lidem vlastně ve Full HD běželo. Můj ideál je Full HD na aspoň na PlayStation 4, pokud to nepůjde na obou, protože PlayStation 4 hardware je o něco výkonnější, takže Full HD tam a 30 FPS na obou konzolích. A na PC, když se nám to povede, tak bychom chtěli 60 FPS a už kvůli podpoře Oculus Rift budeme chtít mít ten framerate co nejvyšší, aby se z toho lidem nedělalo blbě. Samozřejmě ten framerate není jediná podmínka pro Oculus, ale rozhodně jako je jedna z důležitých podmínek. My jsme v těch předchozích rozhovorech trochu nakousli téma toho, že ten svět bude žít svým vlastním životem. Jak těžké pro vás, jako pro programátorské oddělení, je to, aby jste to uhlídali v podstatě, aby kovář šel spát v tu dobu, kdy má jít spát, aby se lidé probudili ráno v tu dobu, jakou se mají probudit, jak těžké pro vás to je, a navíc ještě počítat se zásahy hráče do toho. Je to neskutečně těžké a strašná spousta her to neřeší a nemyslím si, že to je proto, že by na to jako nepřišli, že by to tak mohli udělat, ale je to právě proto, že to je velice obtížné prostě řešit. A to je asi otázka hlavně na Viktora Bocana, který tohle celý vymýšlí a designuje. Ale za mě jako za programátora musím říct, že přepracováváme hodně AIčkovýho systému v CryEngineu. CryEngine AI je připravený hlavně na koridorovky, kde se nepřítel objeví, mávne, dvakrát vystřelí a v zápětí zemře. Takže ten nemusí ani nikam chodit na to, aby s někým o něčem mluvil nebo něco takového. Takže u nás to AIčko funguje úplně jinak.
jsme připraveni na mnohem víc AIček. Zhruba to, co podporuje CryEngine, jsou jednotky AIček, který zrovna jsou aktivní v nějaké oblasti. V momentě, kdy je hráč postřílí nebo se přesune někam jinam, tak se zase aktivují jiná skupina AIček. A my potřebujeme, aby ten v tom světě permanentně žilo prostě několik set třeba AI, který i když nejsou vidět, tak musí něco dělat. Jo, nemůžou se někde zaseknout a čekat, až teda hráč přijde blíž a pak teda, že by na něj mávli nebo něco někam šli. Ale tyhle ty, třeba když bude obchodník fungovat, tak opravdu musí nakupovat zboží, aby ho měl v době, kdy k němu hráč přijde, nebo ho naopak neměl, protože ho prodal a hráč si toho všimne. Nebo když hráč zabije nějakého dodavatele, tak prostě obchodník nemá zboží. A toho si prostě hráč všimne a může si toho všimnout třeba až za několik dnů, co se dohraje do té pozice, kde potká obchodníka. Kromě všech těch zmíněných feature, které si vyjmenoval ohledně toho CryEngine, je tam nějaká feature, která usnadňuje ten vývoj? Usnadňuje. No, co se týká AIčka, tak moc ne. Jako už největší usnadnění je, že tu technologii vůbec máme, že ji nemusíme vyvíjet a že máme editor a vůbec ty nástroje, které nám umožňují tu hru vyrábět a který třeba v 2K v Illusionu jsme museli pracně vyvíjet sami a potřebovali jsme na to neskutečný kvantum lidí, kteří už třeba měli nějakou zkušenost s návrhem takových toolů, už věděli, jak to udělat, aby ty tooly se dobře ovládaly. Takže tady tohle to všechno už máme hotové. A někdy na to můžeme třeba i nadávat, že to nesplňuje přesně naše požadavky, ale když se člověk podívá, jaký množství kódu je tam potřeba na to napsat, tak to nám ušetřilo vlastně neskutečně let vývoje a neskutečně prostředků, který bychom do toho museli dát. Takže už ten CryEngine jako takový je velká pomoc, byť předěláváme některé, zdá se, zásadní části toho CryEngine. My jsme se v těch předchozích rozhovorech lehce bavili o tom, že tam budou některé oblasti, které pro hráče třeba nebudou úplně přístupné na začátku, když spustí tu hru. Hmm. Jak těžké je vyselektovat ty jednotlivé oblasti i z hlediska grafiky, jakoby stylu toho grafického, i z hlediska jako programátorského, tam prostě hráčovi říct tam nemůže. No, v naší hře to právě není. Jako v těch jiných hrách, na kterých jsem pracoval, to bylo a proto bylo snažší je vyrobit. V naší hře právě člověk může kamkoliv, samozřejmě designer pořád může říct, tohle je koridor, tady prostě teď, tady dáme stěny, ať už fyzicky stěny nějakého hradu, anebo tam klidně uděláme, že nepůjde přejít nějaká oblast, protože za ní by to bylo nebezpečný a hráč má momentálně jenom hůl a trenky, takže by se daleko nedostal. Ale samozřejmě v jeho vlastním zájmu je to nedělat. Hráč prostě přijde do nějakého místa, kde je silnější nepřítel než je on sám a umře a už podruhý už tam nebude. A musí se to udělat tak, aby v té hře ho lákalo jít do oblasti, kde to zvládne. Aby to nebylo o tom, že by si řekl, tady bych asi umřel, ale že si řekne prostě, já teď mám bezvadný úkoly tamhle na poli, tak půjdu na pole a budu tam něco dělat. A když se někam vydá, řekne si, a já na pole nepůjdu, tak prostě buď někde umře, nebo jako pozná sám, že musí něco splnit, musí se vybavit, musí třeba si našetřit, aby se teprve do nějaké oblasti mohl dostat. Ne proto, že tam má hra stěny, ale protože mu to přijde lepší. Co tebe samotného přesvědčilo, že jsi přijal nabídku pracovat tady? Tak vzhledem k tomu, že už jsem pracoval s Hellboyem, s Danem Vávrou v předchozích letech vlastně na Mafii a věděl jsem jak schopný je. Tak to mě lákalo dělat s ním na dalším projektu. On o tomhle projektu mluvil několikrát se mnou a já jsem mu vždycky říkal, že to nikdy nezvládne a nesežene peníze a že to je prostě šílenství, že bychom s ním měli dělat něco na iPady. A překvapilo mě, že teda to dal dohromady, že sehnal investora a navíc RPGčko byl můj sen, pracovat na nějakém RPGčku, že zkoušel jsem všechny možný žánry, ale RPG je jako jeden z mých nejoblíbenějších. Takže to bylo další stimul pracovat s Danem na RPGčku. A samozřejmě je tady spousta dalších lidí, se kterými mám zkušenosti z minulých let a věděl jsem, že jsou dobří, takže proč to neskusit.